Ahoj, vítejte u podcastu Mindrise. Já jsem Denis Džugan a koučuju úplně začátečníky to, jak si vybudovat mindset, motivaci a sebevědomí pro úspěch a dosahování cílů. V dnešní epizodě bych chtěl mluvit o významu růstového myšlení, konkrétně jak myšlení ovlivňuje úspěch a jak přechod na růstové myšlení může změnit vaši kariéru a život. Jelikož růstové myšlení nebo celkově mindset je úplný základ k tomu dosahovat cíle a být úspěšní v tom, co nás baví a v čem chceme mít výsledky. Je to stejné, jak když chcete třeba upéct buchtu. Potřebujete recept na to, abyste ji upekli, protože nějak náhodně ji asi neupečete, že jo? Musíte vědět, na co si dávat pozor, aby byla ta buchta upečena dokonale. A tak stejně nedosáhnete svých cílů a výsledků, když nebudete mít recept na to, jaké kroky dělat a na co si dávat pozor. No a v tomto podcastu si kompletně celý recept řekneme postupně v následujících epizodách. Recept se bude skládat z mindsetu, motivace a sebevědomí, ale hodně do hloubky. Tak pojďme tady na to. Naše mysl je motorem pro naše cíle, ať už je to například ve fitness, kde musíte makat fyzicky, nebo v podnikání, kde musíte makat hlavou. Mysl je to, co zprostředkuje naše myšlenky a to, jaké máme myšlenky, v naší mysli ovlivňuje hned několik faktorů. Za prvé to, co sledujeme na sociálních sítích, za druhé naše okolí lidí, se kterými jsme v kontaktu a za třetí, jaké aktivity děláme. Když budeme sledovat na sociálních sítích obsah, který nám jen vymývá mozky, tak naše myšlenky budou tak stejně s prominutím vymlaté. Když se budeme stýkat s lidmi, kteří jsou negativní, nemají žádné cíle v životě, ale vy naopak máte cíle a ambice, budou vás od toho odrazovat, protože na vás hází vlastní strachy a přesvědčení, tudíž vaše myšlenky se od toho taky budou odrážet. A když budeme pořád dělat špatné rozhodnutí nebo špatné návyky, třeba budeme chlastat hodně často nebo brát nějaké jiné drogy hodně často, tak naši mysl to totálně zdevastuje. Proto tyto 3 kategorie musíme v první řadě změnit v našem životě a věřte mi, že bez toho to opravdu nepůjde. Já až od doby, co jsem tyhle věci změnil ve svém životě, tak jsem se reálně začal posouvat a cítit se lépe. Do té doby jsem se necítil dobře a neposouval jsem se. No a jak nám růstové myšlení může změnit život? Určitě v tom, jak se celkově cítíme v našem úspěchu, ve vztazích s rodinou, kamarády, přítelem nebo přítelkyní. Ono totiž nejde pouze o to, abychom byli úspěšní a dosahovali cílů, ale jde o náš život jako takový. A je to strašné klišé, ale život máme jen jeden a my jsme jediní, kdo ho má pod kontrolou, kdo něco může změnit, kdo ho může ovládat. Tudíž něco vám vadí v životě, odstraňte to ze života. Něco chcete změnit, tak to změňte. Je to tak strašně jednoduché, ale zároveň strašně těžké. A pokud máte například strach odstřihnout vaše kamarády nebo minimálně omezit, nebo nejen kamarády, ale celkově lidi, které máte ve vašem okolí, když vás odrazují od vašich cílů a snů, hází na vás, jak jsem už říkal, jejich strachy a komplexy, tak jak můžete být úspěšní v tom, kde chcete mít výsledky. Musíte si silně uvědomit, jestli opravdu chcete být úspěšní a dosahovat cílů a chcete mít výsledky, anebo ne. Ale pokud ano, tak přemýšlejte. To je také součást růstového myšlení. Přemýšlet a opravdu se soustředit a přijdete na tolik věcí a nápadů, že si to ani nedokážete představit. Doufám, že jste si dnešní epizodu užili. Budu rád za hodnocení, pokud posloucháte na Spotify, a pokud posloucháte na YouTube, budu rád za like a komentář. Pokud si chcete vybudovat mindset, motivaci a sebevědomí pro úspěch a dosahování cílů, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, aby vám žádná nová epizoda neutekla. Jsem tam jako Mindrise Podcast. Mějte se krásně a ať se vám daří. Ahoj.